Lai la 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 la. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo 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 Bhagavate Vasudevaya. Abhavase Asit
Asi cha cha tushnim tushnim aravindanabam aravindanabam diya diya upagrinan upagrinan smita shobitena smita shobitena mukena mukena cheta cheta lulube lulube devahutya devahutya Maitreya Uvacha, Maitreya Uvacha, Saugra Danvan Iyad Eva Babhase, Saugra Danvan Iyad Eva Babhase, Asitsha Tushmin Aravindanabham, Asitsha Tushmin Aravindanabham, Diyo Pagrinan Smita Subitena, Diyo Pagrinan Smita Subitena, Mukena Chitulu. Devahutya Mukhena Chetolube Devahutya Maitreya Uvacha Maitreya Uvacha Saugra Danvan Iyat Eva Bhase Av Eva Babhase Saugra Danvan Iyat Eva Babhase Asitsha Tushmin Aravindanabham Asitsha Tushmin Aravindanabham Diyopa Grinan smita shobitena Diyo Grinan smita shobitena Mukhena chetalulubhe devahutya Mukhena chetalulubhe devahutya Maitreya Uvacha Maitreya Uvacha Saugradhan vanyate vabhase Saugradhan vanyate vabhase Asi chatushmi maravindanabham Asi chatushmi maravindanabham Yopagrihnam smita shobitena Yopagrihnam smita shobitena Mukhena cheto lulubhe devahutya Mukhena cheto lulubhe devahutya And the babies. Maybe you also can. Which is? Maitreya Uvacha Saugra Can you go over there? Saugra Saugra Dhanvan Iyate Vabhase Asi chatushni maravindanabham Diyo padrinam smita shobitena Mukhena cheto lulubhe devahutya Maitreya Maitreya The great sage Maitreya Uvacha Uvacha Set Set Sahat Sahat Hikarama Ugradhanvan, Ugradhanvan, great warrior Vidura, great warrior Vidura, Iyat, Iyat, this much, Eva, Eva, only, only, Avavase, Avavase, spoke, spoke, Asit, Asit, became, became, Cha, Cha, end, end, Tushnim, Tushnim, silent, silent, Aravindanabham, Aravindanabham, Lord Vishnu, Lord Vishnu, whose navel is adorned by a lotus, whose navel is adorned by lotus, Iya, Iya, by thought, by thought, Upagrinan, Upagrinan, seething, seething, Smita Shobitena, Smita Shobitena, beautified by smile, beautified by smile, Mukhena, Mukhena, by his face, by his face, Cheta, Cheta, the mind, mind, Lulubhe, Lulubhe, was captivated. Was captivated. Devahutya. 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 Sri Maitreya said, O great warrior Vidura, the great sage Kadama said this much only and then became silent, thinking of his worshipful Lord Vishnu who has a lotus on his navel. As he silently smiled, his face captured the mind of Devahuti who began to meditate upon the great sage. Shri Maitreya řekl, o velký válečníku Viduro, pouze tolik pravil mudrc Kardama. Poté zmlkl a myslel na svého pána Vishnu a z jeho špupku vyrůstá lotosový květ. Jeho tvář s mlčenlivým úsměvem okouzlila mysl Devahuty, která začala o velkém mudrci meditovat. Yes, perfect.
Tady je význam. Slyšela jít? Yeah. Ukazuje se, že Kardama Muni byl plně pohroužený do vědomí Kršny. Protože jakmile zmlkl, okamžitě začal myslet na pána Višnula. Tak vypadá vědomí Kršny. Čistí oddaní jsou natolik pohrouženi do myšlenek na Kršnu, že nemají žádné jiné zaměstnání. I když se může zdát, že uvažují o něčem jiném nebo dělají něco jiného, vždy myslí na Kršnu. Pouhý úsměv člověka vědomého si Kršny je tak přitažlivý, že mu získá mnoho obdivovatelů, žáků a stoupenců. So, this is Kardama Muni speaking. Tak tady mluví Kardama Muni. It's about the marriage of Kardama Muni and Devahuti. Mluví se zde o svatbě Kardamy Muniho a Devahuti. And so he is a great sage. Tak on je velký světec. And he says, therefore I accept this chaste girl as my wife on the condition. A on proto říká, že přijmu tuto čestnou dívku za svoji ženu pod jednou podmínkou. That after she bears the semen of my body, after she becomes pregnant. Poté co obdrží semeno ode mě, poté co otěhotní. I shall accept the life of devotional service accepted by the most perfect human beings. Tak já přijmu život čisté oddané služby, tak jak to dělají ty nejčistší živé bytosti. Interesting idea that you see, his sex life is simply there to produce a child, and so that she has a child, and then to keep on going in his spiritual life. Tak to je velice zajímavý. Ten jeho sexuální život tady má být jenom proto, aby počal dítě a pak bude dál pokračovat se svojí oddanou službou. And focus on his devotional service. A zaměří se na tu svoji oddanou službu. So in household life, v životě hospodáře. There's one verse. Tady je jeden verš. It's very instructive verse in Krishna consciousness. Je to velice poučné pro vědomí Kršny. And that was tavad ragadaya stenas, tavad kara griham griham, tavad moho vi nigado, yavat krishna natidana. My dear Lord, listen very carefully to this verse. Very important. Tak teďka prosím velice pečlivě poslouchejte tento verš, je to velice důležitý verš. Until people become your devotees. Dokud se lidé nestanou tvými oddanými. Pokud se stanou oddanými, tak to je jiná věc, ale pokud se nestanou oddanými, tak the material attachments and desires are like thieves. Tak hmotné připoutanosti a hmotné touhy jsou jako zloději. Their homes are prisons. A jejich domovy jsou vězení. Remain prisons. Nebo zůstanou vězení. And their affectionate feeling for their family members remain foot shackles. A jejich náklonnost k jejím rodinným členům bude těmi okovy na nohách. So therefore the combination between men and women is very bad. Proto kombinace mezi muže a ženy je velice špatná. Not for devotees. Ne pro oddané. Because the devotees are not on the bodily platform. Protože oddaní nejsou na tělesné úrovni. Like the residents of Vrindavan. Stejně jako obyvatelé Vrindavanu. For them Krishna is in the center. Pro ně Krishna je středem. And when Krishna is in the center of such married life, then the senses are not thieves. A když Krishna je středem takového života v manželství, tak smysly nejsou zloději. The home is not a prison at all. A domov není vůbec vězením. And affection for the family members are not foot shackles. A náklonnost k rodinným členům nejsou okovy. Because for such souls, marriage is a way to worship Krishna. Protože pro takové duše sňatek je způsob, jak uctívat Kršnu. Now we have to understand this really carefully. Tak to musíme velice dobře pochopit. That in material life we do things for sense gratification. V hmotném světě děláme věci pro smyslový požitek. And so people they live with a wife together because they are attached to sense gratification. Proto lidé žijí se ženou dohromady, protože jsou připoutáni ke smyslovému požitku. Somebody marries a very beautiful woman. Někdo si vezme velice krásnou ženu. And then after some time he finds out that she is not only beautiful, she is also stupid. A po nějaké době zjistí, že není jenom krásná, ale taky hloupá. And he became attracted to this woman because of her beauty. A on k ní začal být přitahován kvůli její kráse. If she would have talked to her before, like so many times, I know one professor.
You know, the very famous professor in Germany. And he told me that he told his wife, we're going now to this reception. Don't open your mouth. Please. A tady jako v Německu, kdyby s ním mluvil předtím, tak by to možná dopadlo jinak. Tady byl jeden profesor v Německu a ten řekl svojí manželce, když šli, kam šli? Reception. Tak na nějakou veřejnou událost šli, tak říkal, neotvírej pusu. Everybody will think he is a very intelligent man, is a very intelligent wife and a beautiful wife. A každý si bude myslet, velice inteligentní člověk, má určitě inteligentní ženu, je to krásná žena. Ale ona nebyla inteligentní, ona byla hloupá. A tak on jenom řekl, aby neotvírala pusu. Protože když někdo otevře svoji pusu, tak člověk můžeme, nebo potom můžeme pochopit, jestli to je filozof, anebo jestli je hloupý. Někdy ta osoba prostě, ne, já nebudu říkat nic a je jenom sticha. A někdo si, všichni si musí, můžou myslet, to bude velký filozof. Protože nemluví. So in this case, one should marry a woman which is suitable. V tomto případě člověk by si měl vzít manželku, která je vhodná. And it is interesting that in this verse of Kadama Muni, let's go back there. How do we get back? Okay, let me go back here. Tak je zajímavé, že v tomto verši, který tady vyslovil Kadama Muni. Here's one verse which I wanted to show you. Tam je jeden verš, který bych vám chtěl ukázat. Interesting. Který je zajímavý. His wife was suitable because she was, that's what it is. He said, because she was chaste, she was a chaste wife, therefore she was very suitable. On tam říká, ona byla vhodná, ta manželka, protože to byla čestná žena, cudná žena. That's why she was considered a suitable wife, because she was chaste. Proto byla považována za vhodnou, protože byla čestná. It doesn't say he married his wife because she was very beautiful. Není tam řečeno, že si ji vzal, protože byla velice krásná. Beauty is not necessary. Krása to není nutné. It's not necessary neither for men nor for women. Beauty is not a necessary quality. Ani pro muže, ani pro ženu. Ta krása není tou nezbytnou vlastností. But it has to be intelligent, for example. Ale člověk by měl být například inteligentní. An intelligent of a man is that he understands what is his duty. A inteligence muže je, že chápe, co je jeho povinnost. And the intelligence of a woman is to understand what is her duty. A inteligence ženy je pochopit, co je její povinnost. The whole Bhagavad Gita Krishna speaking to Arjuna. Celé Bhagavad Gita Krishna mluví k Arjunovi. Somebody may say, but why is God not speaking to a woman? A někdo může říct, proč tady Bůh nemluví k ženě? Is Bhagavad Gita only for men? Je snad Bhagavad Gita jenom pro muže? No, because in the Bhagavad Gita Krishna talks about Arjuna that he should follow his duty. He didn't want to follow his duty. Ne, protože Bhagavad Gita Krishna mluví k Arjunovi, aby následoval svoji povinnost. On nechtěl následovat svou povinnost. On měl nějaký jiný nápad. Ale Krishna říkal, ne, ty musíš vykonávat svoji povinnost. Jako válečník. Je nebezpečné jít po cestě někoho jiného. A tento pokyn je stejně dobrý jak pro muže, tak pro ženu. Bhagavad Gita není vyslovena pouze pro muže, je taky vyslovena pro ženy.
že všichni musí plnit svoji povinnost. Somebody may say in Krishna consciousness, why should I follow this? I'm mere transcendental. We are not men and women. We are not the body, we are the soul. A někdo může říct do vědomí Krishny, tak nemusíme následovat tyto věci. Proč? Vždyť nejsme toto tělo, jsme duchovní duše. Arjuna was not on the body platform. He was transcendental. A Arjuna nebyl na tělesné úrovni, byl transcendentální. And still Krishna asked him to follow duty. A přesto ho Krishna požádal, aby následoval svoji povinnost. Even the greatest transcendentalist, he may be completely absorbed in Krishna. On the material platform, he has to follow the principle of society. He has to follow his duty. Dokonce ten největší transcendentalista, i když je úplně pohroužený v transcendenci, tak na té hmotné úrovni musí následovat svoji sociální povinnost. As soon as somebody wears saffron, he should act like a brahmachari or as a sannyasi. A když někdo nosí šafrán, tak by měl jednat jako brahmačáry nebo jako sannyasi. He cannot, as a sannyasi, he cannot maintain association with women. Jako sannyasi se nemůže neustále sdružovat se ženami. Because he's dead according to Vedic understanding. Protože podle védského pochopení je mrtev. When somebody takes sannyas, he's materially dead. Když někdo vezme sannyas, tak hmotně je mrtvý. This case came up and Prabhupada, his wife, she was very difficult wife. A ten případ vyvstal, když šla Prabhupáda jeho manželka. Jeho manželka to byla dost náročná, komplikovaná žena. Prabhupáda si na ní nikdy stěžoval. A šlo Prabhupádovi se nelíbilo, že ona pije čaj a říkali, nepij čaj, to není dovoleno. A ona pila čaj a pořád si kupovala sušenky z obchodu. A Prabhupáda říká, to není dobré jíst to obilí připravené karmis. To není dobré, neměla bys to dělat. Ale ona chtěla jíst toto karmí jídlo, tyto sušenky a pít čaj. A jedno, když šla Prabhupáda nebyl doma, tak ona prodala jeho rukopis Bhagavad Gita za sušenky a za velké množství čaje. Have you heard such a thing? Slyšeli jste to? Did you know that? But this is what happened. Tak to se stalo. So when Prabhupada died, after Prabhupada died, she and one of her sons made a court case against ISKCON. A když šla Prabhupáda zemřel, tak ona a jeden z jejich synů udělali soudní jako obvinění proti ISKCONu. Our father died and he left so much wealth, so many temples. Otec zemřel a nechal tady tolik bohatství, tolik chrámů. To má hodnotu mnoha peněz. According to Indian law, automatically when the husband dies, the money goes to the wife. A podle indického zákona, když manžel zemře, tak automaticky peníze jdou manželce. So there was a court case in Bombay about this. Tak v Bombay o tom byl celý soud. And so then Tamal Krishna Goswami, he went there to this court case, he presented ISKCON. A Tamal Krishna Goswami šel k tomu soudu a prezentoval, zastupoval ISKCON. And then he said, according to Vedic scriptures, yes, my Guru Maharaj, he had a wife and he has responsibilities, but when he took sannyas, he was penniless, so he became rich after he died. You see, when you take sannyas, you're dead. Tak a Tamal Krishna Maharaj říká, takže podle védských pravidel, tak ano, můj Guru Maharaj měl manželku, byl grihastha, ale potom vzal sannyas a teprve potom nabyl všeho bohatství. Takže toho bohatství nabyl až teprve potom, co zemřel. Protože vidíte, sannyas znamená smrt. He became rich in his next life. In his last life he was married to this woman. But in his next life as a sannyasi, he became rich and therefore she cannot inherit. Because she was from his last life. Takže on byl bohatý až v tom dalším životě a v předchozím životě byl chudý a to, tento, ten ISKCON a tak dále, všechno to vzniklo až v dalším životě, takže ona nemůže si klást nárok na něco, co bylo v tom životě předtím. A ten soudce říká, to je pravda, když někdo vezme sannyas, tak sociálně mrtvý. And when he took sannyas, he didn't have money. So když the wife cannot claim for the money. There was accrued after his taking sannyas. A když bral sannyas, neměl žádné peníze a manželka nemůže chtít po peníze, které získal poté, co přijmul sannyas. See, in Indian court, there's still some sense of some good sense of judgment there.
Tak vidíte, na indickém soudu mají ještě pořád nějaký smysl rozhodovat správně. A na německém soudu by toto nefungovalo. So once you take sannyas, you are sannyas. You have to act as a sannyas. Jakmile přijmete sannyas, musíte jednat jako sannyasi. And unfortunately, some of our sannyasis don't act like sannyasis. A na neštěstí někteří z našich sannyasích nejednají jako sannyasi. One sannyasi is wearing kami clothes, shorts, and he's playing ping pong with a woman. Jeden z našich sannyasinů tak nosí karmi oblečení a kraťasy a hraje ping-pong se ženou. He should immediately wear white. Okamžitě by měl jít do bílého. Because he broke the principle. As a sannyasi, you cannot play ping-pong. Protože porušil princip. Jako sannyasi nemůžete hrát ping-pong se ženou. Because when you say your sannyas vow, you say the vow of Avanti Brahmana. Now Krishna, I leave everything behind and now I come to you. I have nothing. That is a vow of Avanti Brahmana. Then how can you play ping pong again? You go back to where you, what you did before. Then you're not a sannyasi. You're kacha. You're kacha. Tak když přijímáte sannyas, tak dáváte slib Avanti Brahmany, že zanecháváte všeho, jenom všechno necháte a jenom se dáváte Kršnovi. To je slib sannyasina. A když se vrátíte k tomu, nebo když začnete hrát ping pong, tak se vracíte zpátky k tým svým připoutanostem. Takže to není skutečný sannyas, to je kacha, to je nepravé. So Krishna himself set his example. Tak Krishna sám řekl svůj příklad. When he was serving in the ashram Sanipanimuni. Sanipanimuni told him now he was a brahmachari there. He said now you go in the forest and get wood. Tak Krishna sám říkal, když byl v ashramu Sanipanimuniho, tak fungoval jako brahmachari a Sanipanimuni mu nařídil: běž do lesa a přines střívy na topení. Krishna is God himself. He could have said to his guru, all right, here, let there be wood, and there's wood. A Krishna Bůh samotný a mohl udělat jenom, nechtě tady dřevo, a bylo by tam dřevo. He had that power. On měl tu sílu. He can make a whole forest. Mohl vytvořit celý les. Of gigantic amounts of wood properly cut and split, dried, put it in front of the house of his Guru Maharaj. You know, for the rest of his life, the Guru Maharaj doesn't have to worry about wood anymore. Krishna goes, let there be a really perfect cut wood piled up, you know, all properly cut to the right side, all perfectly dried and split. He could have done that. Krishna mohl tam vytvořit obrovské hromady pěkně srovnaného dřeva, pěkně nařezaného a porovnaného takovým způsobem, že Sanipanimuni už by se nikdy o topení nemusel starat. But now, but Krishna didn't do it. He went into the forest and collected wood because that was his duty as a brahmachari under the guy. You work, you do what the guru says. Ale Krishna to neudělal a šel do lesa sbírat dříví, protože to je povinnost, když někdo žije jako brahmachari, dělat, co mu guru řekne. So in the same way, on the battlefield of Kurukshetra, Krishna fought like a lion. A podobně na Kurukshetře Krishna bojoval jako lev. They defeated with a handful of people. They defeated 640 million people. Oni z hrstkou lidí porazili 640 milionů lidí. Krishna didn't have to do that. Krishna to nemusel dělat. He could have just popped. He said, "All right, they're all dead, and they're all fall." He pops a brain vessel in the head, and they all fall down and are dead. The whole battlefield, everybody's dead, just by Krishna's will. Wish. On to nemusel dělat. On jim mohl zařídit, že jim praskne nějaká žilka mozková blána nějaká a oni všichni zemřou. He didn't have to fight with Kamsa. On nemusel bojovat s Kamsou. Just pops a brain vessel in his head and comes out of death. Tam jenom mu zařídil, že mu tam praskne žilka v mozku a je konec. Or he stops his heart beating. Nebo zastaví jeho srdce. But Krishna, he fights with the demons like an ordinary person. Ale Krishna bojuje s démony jako obyčejná osoba. Of course he had superhuman powers. He threw kishing a demon in the air like anything. A samozřejmě on měl nadlidské síly. On vyhodil třeba kejší démona do vzduchu vysoko, jako nemá nic. When he was a coward boy, he would keep the cows. And later he showed another ashram when he, Varna, when he acted as a kshatriya, he was acting like a kshatriya. Takže když byl pasáček, tak jednal podle své varny a staral se o krávy a později se řídil podle jiné varny, když byl jako kshatriya, tak jednal jako kshatriya. Like for example, who is the prime minister in this country? Kdo je tady premiérem v této zemi? Whoever. Sobotka. Mr. Havel? No. No, Havel is dead. Dead, okay. Whoever it is, you know. When he goes home,
His child, his little boy, jumps on his back, and the father creeps on his four legs around with his son riding his father. Když ať je to kdokoliv, tak když přijde domů, tak mu jeho syn mu skočí na záda, on leze po čtyřech a dělá mu koníka. Yes, we believe that. Je to tak? Držíte to? Will he ride into the House of Parliament like this, with his son on his back, all on his four legs? Will he ride into the House of Parliament like this, or to a state dinner? It's a big scandal. Kdyby přišel takto do parlamentu se svým vnukem nebo synem na zádech, a nebo na nějakou oficiální večeři, tak to by byl skandál. A když přijde do parlamentu, tak jedná jako premiér této země. A doma má dítě na zádech. A když co se týče jídla, tak řekne manželce, aby něco uvařila. A ona řekne, ne, já nebudu vařit, ty běž do kuchyně a vař. A to pak musí do kuchyně a vařit. Ale to neukazuje na veřejnosti, že je pod vládou své ženy. Musíme jednat podle dharmy, ať už jsme muž nebo žena. A tato dharma je as good as anybody else's dharma. A tato Daivi Banashram Dharma, you act, if you're a woman, you act as a woman, if you're a man, you act as a man. It is a very simple. A tato dharma je stejně dobrá jako všechna ostatní dharma. Je to Daivi Banashram Dharma, takže když jste muž, jednejte jako muž, a když jste žena, jednejte jako žena. Je to velice jednoduché. You may be completely transcendental. A můžete být úplně transcendentální. Na úrovni Shukadeva Goswami. And still you have to act according to dharma. Přesto musíte jednat podle dharmy. Dejte mi Bhagavad Gita. Ještě tady? If you look into the third chapter, když se podíváme do třetí kapitoly, third chapter of Bhagavad Gita is all about dharma. Třetí kapitola Bhagavad Gita je celá o dharmě. And it is spoken for everybody of us. A je to vysloveno pro všechny z nás. There Krishna says. Tam Krishna říká. In the verse number 18. Ve verši 18. A self-realized man, a person who is self-realized, he has no purpose to fulfill in the discharge of a prescribed duty, because he's already self-realized. He doesn't have to do it. But nor does he any reason not to perform such work. But why does he do it? He does it to teach people. Takže člověk, který pozná vlastně já, nemá důvod ke konání předepsaných povinností, protože už je seberealizovaný. A nemá ani důvod, proč by takovou práci neměl konat. Proč je tedy koná? Aby dal příklad druhým, aby učil ostatní. So he has no purpose to fulfill in life because he is self-realized. Nemá žádný záměr, který by chtěl naplnit ve svém životě, protože je seberealizovaný. Ale nemá ani důvod nevykonávat takovou činnost. A nezávisí na nikom. On je úplně odpoutaný. There's one verse in fifth canto of Bhagavad Gita, the verse number 8, it describes this. Naivi naiva kinchit karomiti yuktu manyeta tatvavit pasyan srinvan spishan jikran ashnan gatsan svapan svasan prarapan visijan grihan unminisan minisanapi indriya te su vatan. He says, a person in divine consciousness, just so that you understand, a person in divine consciousness, although engaged in seeing, hearing, touching, smelling, eating, moving about, sleeping, breathing, always knows within himself that he actually does nothing at all. Because while speaking, evacuating, receiving, or opening, closing his eyes, he always knows that only the material body is engaged with the objects and that he's aloof of them. Takže tady v 5. kapitole Bhagavad Gita je popsáno, jak vypadá osoba. Pět, osm, devět je popsáno, jak vypadá osoba, která je úplně odpoutaná od všeho hmotného. Takže tady Krishna říká, osoba, která má božské vědomí, třeba že se dívá, poslouchá, dotýká, cítí, jí, chodí, spí a dýchá,
si vnitru neustále uvědomuje, že ve skutečnosti vůbec nic nedělá. Ví, že když hovoří, vyměšuje, něco přijímá nebo otvírá či zavírá oči, jsou pouze hmotné smysly ve styku se smyslovými objekty a ona sama stojí stranou. Tak on je transcendentální. A přesto vykonává svou povinnost. Aby vedl lidi na správné cestě. A to je další verš. Therefore, without, it is 19, therefore, without being attached to the fruit of activities, one should act as a matter of duty, but for working without attachment will attain to supreme. Člověk by tedy měl jednat z povinnosti a nelpět na výsledku svých činů, neboť jednání bez ulpívání dosáhne nejvyššího. Next verse, 20. A další verš, 20. Kings such as Janaka. Králové jako byl Janaka. Dosáhli dokonalosti výhradně tím, že konali předepsané povinnosti. Měl bys tedy konat svou práci, aby s tím učil širokou veřejnost. Tak vidíte, on se stal dokonalým tím, že vykonával svoji povinnost jako král. A brahmačári se stane dokonalým, když následuje povinnosti brahmačári. A sannyasi se stává dokonalým, když následuje povinnosti sannyasi. A hospodář se stává dokonalým, když následuje povinnosti hospodáře. A šudra se stává dokonalým, když následuje povinnosti šudry. Každý musí jednat podle své guny a karmy. Janaka, he became perfect by although he was totally transcendental, he became perfect by doing his duty and just for the sake of educating people in generally, Krishna said to Arjuna, to educate people, although Arjuna was also transcendental, to educate people you should perform your work. Takže stejně jako Janaka, on dosáhl dokonalosti tím, že následoval svou povinnost krále, i když on byl plně transcendentální, ale tím vlastně dával příklad všem ostatním. Tak Krishna říká Arjunovi, aby šel příkladem ostatním a tak je učil. So if you act as a kshatriya, then people understand what is the duty of the kshatriya, what is the duty of a vaishya, what is the duty of a man, what is the duty of a woman. They see he, although he is Krishna's personal friend, he acts as a kshatriya. Proto když jako kšatria má ukázat, jak má jednat kšatriové a ukázat, další má ukázat, jak má jednat vajša, muž jako muž a žena jako žena. Proto kšatria, i když byl čistý oden, Arjuna byl čistý odený Kršny, tak měl jednat jako kšatria, tak učit ostatní. A tak Arjuna učí celý svět, jak jednat správně podle svého stavu ve společnosti. Whatever action a great man performs, common men will follow. And whatever standard he sets by accepting acts, all will pursue. Verse 21. Cokoliv dělá velký člověk, dělají pak obyčejní lidé. A celý svět následuje vzor, který svým příkladem stanoví. And then Krishna says, as far as I'm concerned, there's no work for me actually. A potom Krishna říká, že co se mě týče, tak pro mě není žádná práce. Within all the three planetary systems. Protože on je vládce všech planetárních systémů. No, do I want anything? Já ani nic nechci. No, do I need anything? Ani nepotřebuji. And still I'm doing my duty. A přesto plním své předepsané povinnosti. If I would have, then he says in verse 23, read this out. A potom ve 23. Verši říká, o Partho, kdybych totiž někdy opominul pečlivé konání předepsaných povinností. Všichni lidé by se nepochybně vydali mou cestou, protože kdyby to nedělal Krishna, tak proč bych to já měl dělat? Then Krishna says in verse 24, read that. A potom 24. verš. Kdybych neplnil předepsané povinnosti, všechny tyto světy by čekala záhuba. Stal bych se původcem nežádoucího obyvatelstva a tak bych zničil klid a mír všech živých bytostí. Tak tady je bod. Father is not following his prescribed duty as a father. And a mother is not following the prescribed duty as a mother. The result will be Vanashankara. There you have it. It's right here in Bhagavad Gita. Takže když otec nenásleduje povinnost otce, a matka nenásleduje svoji povinnost matky, tak potom budete mít Varna Sankaru, to tady jasně řečeno, Bhagavad Gita. Then in 25 Krishna says. A potom ve verši 25 Krishna říká, tak jako nevědomí konají své povinnosti a ulpívají přitom na výsledcích, učený může také jednat, ale bez ulpívání, s cílem správně vést všechny lidi.
You see, so therefore even God himself follows duty. Tak tady vidíte, dokonce i Bůh samotný následuje svoji povinnost. And we also must follow duty. A my také musíme následovat povinnosti. Then Krishna says, those who personally follow him, 31, who follow, execute their duties according to my instructions, who follow this teaching, then come free from envy, free from bondage of all action. Potom říká ti, kdo konají své povinnosti podle mých pokynů a řídí se tímto učením s vírou, prosti odporu k mému nařízení, budou vysvobozeni spod činností prováděných s touhou po jejich plodech. But those who make up their own dharma, their own idea, ale ti, kteří si vytvoří svůj vlastní dharmu, svoje vlastní představy a znevažují jeho učení, neřídí se tím. Takže avšak o těch, kteří ze závisti toto učení přehlížejí a neřídí se jim, je třeba vědět, že jsou zbaveni poznání, zmateni a jejich snahy dosáhnout dokonalosti jsou odsouzeny k neúspěchu. A potom ve verši 35 Krishna říká, je mnohem lepší konec své předepsané povinnosti být i nedokonalé, než povinnosti druhého dokonalé. Lépe je dočkat se záhuby při plnění vlastní povinnosti, než se zaměstnat plněním povinnosti někoho jiného, neboť kráčet cestou jiných je nebezpečné. Nebezpečné. Následovat cestu někoho jiného je nebezpečné. Dávat špatný příklad. Jako v naší zemi, paní Merkelová je před premiérkou. I když ona je inteligentní osoba, neměla by být v této pozici, protože dává špatný příklad. A další žena řekne, to já budu být doma s dětskama, to ani náhodou, já chci být taky takový v tom postavení. Radharani se podívá tady na Krishnu, na ten obrázek, a proč ty máš expandovat všechny ty vesmíry ze sporů na svém těle, já chci dělat to stejné. Krishna, why are you sitting in the heart of all creatures? I want to sit in the heart of all creatures as well. Where is the gleichberechtigung, the equality between men and women? I want to do the same thing. I want to sit in the heart of all creatures. Come on. Proč? This is not modern. This is you acting like Taliban. Takže ty, Krishna, tady jsi v srdci každé živé bytosti, ale já tam chci být v těch srdcích každé bytosti, protože tady má být rovnoprávnost. To, co děláš, to není moderní. Ty jsi jak Taliban nějaký. I want to fight on the battlefield like you. This is a complete wrong idea. Men and women are the same. Já chci bojovat na bitevním poli jako ty. To je úplně špatně udělaný. Muž a žena jsou úplně stejní. Radharani is completely transcendental and she acts according to her dharma as a woman. A Radharani je úplně transcendentální a jedná podle své dharmy jako žena. And so does Krishna. When he goes to the material world, he leaves Radharani in this at home. She stays at home like a good husband. The wife stays home and he goes on the battlefield. He takes a body, suitable body, you know, becomes Narayan and he fights. A když Krishna jde do hmotného světa bojovat, tak Radharani zůstane doma jako správná manželka. Když muž jde pryč, tak ona zůstává doma a Krishna přijme vhodné tělo podobu Narayana a bojuje. So in this way everybody has his duty. A tímto způsobem každý má svoji povinnost. We have to follow our duty very carefully. We should understand what is my duty as a brahmachari, what is my duty as a sannyasi, what is my duty as a householder, what is my duty as a man, what is my duty as a woman, what is my dharma. And then if everybody acts according to his dharma, then we can be happy. Tak my musíme velice pečlivě následovat svoje povinnosti, svoji dharmu a měli bychom pochopit, jaká je povinnost, pokud jsme brahmachari, nebo jsme grhasta, nebo jsme muž, nebo jsme žena. A tak bychom měli následovat svoji dharmu a pak budeme skutečně šťastní. Being at home and keeping the house clean and cooking and taking care of the children is not easy. Být doma, starat se o domácnost, uklízet dům a starat se o děti, to není snadné. But going out and work like a dog to make the money is not easy. It's not easy either. Ale chodit ven a pracovat jako pes, aby jsme přinesli nějaké peníze, to také není snadné. If I would have to marry again, kdybych já se měl znovu ženit, and somebody would tell me you can't live in ISKCON, you have to go outside and you do your work. A někdo by mi řekl, nemůžeš žít v ISKCONu, musíš pracovat venku mimo ISKCON a dělat si svoji práci. And get a wife, and she stays at home. A měj manželku a tam by měla zůstávat doma. I would ask my wife, would you not like to work outside?
Já bych se zeptal svojí manželky, chtěla bys pracovat venku? And if she would say yes, I would like to get a job. A kdyby bych řekla, ano, já bych chtěla práci. Then I would say, well, okay, I take care of the house, I clean the house, and you make the money, and I take care, I cook for you, no problem. I would prefer that, to stay at home doing that, rather go into the factory. Tak já bych řekl, no dobře, tak běž, a já budu doma, postarám se o domácnost, všechno připravím, uvařím, já bych to rád dělal, já bych to preferoval mě místo, než abych musel chodit do nějaké továrny. I would prefer being at home, cooking and cleaning, rather than going to a factory. Já bych raději byl doma, čistil a vařil a uklízel, a než abych šel do továrny. So we should understand, we should use our brain philosophically. Where's our suffering come from? It doesn't matter whether we are the form of a man or woman. The suffering comes from karma. My bychom měli pochopit, odkud pochází naše utrpení. Ať už jsme muž nebo žena, to naše utrpení nepochází z toho, jestli jsme muž nebo žena, ale z toho, že jsme, jaká je naše karma. Whatever we suffer in whatever form of life is due to our own doing from our past life. Čímkoliv trpíme v tomto životě je kvůli něčemu, co jsme udělali špatně v minulosti. And you cannot increase the karma or you suffer except by sinful activity. Your own sinful activity. You can increase your karma. For more bad karma. Ty můžeš zvýšit svoji špatnou karmu jednoduše tím, že budeš dělat další hříšné činnosti. No matter what I do, it will not increase your bad karma or good karma. A jenom svoji. Ať už dělám já cokoliv, tak to nezvýší tvoji špatnou karmu nebo dobrou. Everybody creates his own karma. Každý si vytváří svoji vlastní karmu. And therefore we are born in particular forms of life. Proto se rodíme v určitých životních druzích. And I asked George Harrison one time from the Beatles. Já jsem se jednou zeptal George Harrisona z Beatles. I asked him how much money you made since Christmas. A já jsem se zeptal, kolik peněz jsi vydělal od Vánoc. Do you know the Beatles? Znáte Beatles? Yes, it's George Harrison. He stayed in my home. George Harrison bydlel u mě doma. For a whole week. Celý týden. I show you a picture of it. Ukážu vám obrázek. It's all on my iPad. Tak to je všechno na mém iPadu. iPad is made in heaven. iPad byl vyroben v nebi. So, who is this? Kdo to je? George. To je George. A kdo je tohle? Prithvidas. To je Prithvidas. And here, who is this? A zde kdo to je? George Harrison. Who is here? Prithvidas. And here is George with my son. Tady je George s mým synem. George was talking to my son. My son said, George, can you buy me an aircraft? A můj syn se ptal, o George, můžeš mi koupit letadlo? He said, why, how can I buy you an aircraft? He said, yes, you can because you're very rich. A ty můžeš koupit letadlo, no ty můžeš, ty jsi velice bohatý. I said, how do you know I'm rich? A jak víš, že jsem bohatý? He said, well, in school they tell me that this George Harrison is a very rich man. No, ve škole oni mě řekli, že tady ten George Harrison je velice bohatý člověk. He said, no, I can't buy an aircraft. I don't have that much money. A on říkal, ne, já nemůžu ti koupit letadlo. Tolik peněz nemám. Then my son said, but George, at least you can get me a credit card. Ale pak můj syn řekl, tak minimálně byste mohl zařídit kreditní kartu. Said, my George said, what you need a credit card for? No, na co potřebuješ kreditní kartu? My son is, he said, it is very practical. On můj syn mu řekl, no to je praktické. George said, why is it practical? A proč je to praktické? My son said, because you stick it into some crack in the wall and then money comes out. Protože to strčíš do takové díry ve zdi a potom vypadnou peníze. And I was standing behind it, you know. Já jsem stál za tím. I listened to this conversation with George Harrison. Poslouchal jsem tuto konverzaci s Georgem. So George could have easily bought my son an airplane. A George mohl snadno koupit mému synovi letadlo. I asked him how much money George he made since Christmas. He was staying in my house by the end of March. And he said 90 days means probably $90 million. A já jsem se ptal, kolik peněz si vydělal od Vánoc, on byl u mě doma na konci března a říká 90 dnů, to je přibližně $90 million. Can you imagine? Dokážete si to představit? You get out of bed, you're $1 million richer. Kdykoliv stanete, tak jste o $1 million bohatší. So I said to him, George, does it make you happy? Já jsem se ptal, George, dělá tě to šťastným? He said, for every dollar I have an equal amount of pain. A on říká, s každým dolarem dostávám stejné množství bolesti. An equal amount of pain. Rovnocené množství bolesti. A jak je to možné? He said, I have the same frustrations like everybody else.
Já mám ty stejné frustrace jako kdokoliv jiný. I have the same anxieties like everybody else. Já mám ty stejné úzkosti jako každý jiný. In fact, my anxieties are much bigger than your anxieties. A moje úzkosti jsou daleko větší než vaše úzkosti. I said, why is that? Proč je to? He said, because what happened to John Lennon can happen to me every who was shot can happen to me every single day. Protože to, co se stalo Johnu Lennonovi, když byl zastřelen, tak to se mně může stát každý jednotlivý den. He said, and that's what I'm so afraid of. A to je, čeho se tolik bojím. Wherever I go, I think something may happen. Kamkoliv jdu, tak se bojím, že se něco stane. There was a noise in the back door, so immediately turned around. Cokoliv se mu uslyší za zády, okamžitě se otočí. Door slammed, immediately turned around. Zbouchnou dveře, okamžitě se otočí. I live in anxiety. Já žiju v úzkosti, řekl. And he surrounded his house with a fence as barbed wire. You know these barbed wire fences, these ones, sharp with barbed. 5 meters high fence around his house. A on měl kolem svého domu 5 metrů vysoký plot, který měl tu ostnatý dráh. It looked like Bomasura's fortification. To bylo jako to opevnění, které měl Bomasura, to vypadalo. Still, because he was thinking like this, I hope no one comes. Somebody came and broke into his house. Protože on takto pořád přemýšlel, že tam někdo přijde, tak někdo se tam dostal do toho domu. George was smoking cigarettes, so many cigarettes in his life. A George kouřil cigarety, hodně cigaret. So he developed throat cancer. Tak měl rakovinu krční. And when he came to my house, it was the therapy was finished. A když přišel do mého domu, tak ta terapie byla u konce. Successfully. Úspěšná. So he was free from cancer. Tak byl osvobozen od kanceláře. A o několik týdnů později, když se vrátil do svého domu, tak se někdo dostal do jeho domu. On uslyšel ten zvuk. Nějaké okno bylo rozbité. A jak když přišel se podívat, co se tam děje, tak ten člověk ho 14krát bodnul do hrudi. And he told to the judge there was a court case against this man. He had to come as a witness. He said, I screamed, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, and I woke up my wife. A on tam byl tam případ u soudu a tak dále. A on říká, já jsem zpíval Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, já jsem zbudil svou ženu. So he was lying on the ground and the man was stepping and stabbing him. A on ležel na té zemi a ten muž ho takhle podal. So his wife came down. Jeho žena se šla dolů. She was a very courageous wife. She took one of these big, you know, these big ghee lamps that you have, you know, this big from India, and she took it and he smashed the guy on the back, and he became unconscious, and then they called the police. A takže ona byla velice schopná žena, takže vzala jednu z těch svíců, těch deep, těch kovových velkých těžkých, a praštěla ho s tím po hlavě a on spadl do bezvědomí a zavolali policii. Normally George Harrison's wife wouldn't do that. She acted as a woman. She was a very good wife to her husband. Normálně by to neudělala. Ona jednala jako žena, byla dobrou manželkou svého muže. A když bylo potřeba, tak se stala kšatriou. In that situation, yes. V této situaci byla nutnost. Jednala tímto způsobem. But normally she acted like a woman. A normálně jednala jako žena. And so what happened was, because he was stabbed in the breast, his physical resistance was so run down with the chemotherapy that he became infected by the germs of the stabbing. Když byl takto probodán, tak jelikož bylo se mu snížilo ta obranná schopnost, imunita organismu z té chemoterapie při léčení rakoviny, tak se mu tam dostala infekce. And his cancer came back. A rakovina se vrátila. And he developed breast cancer. A měl jako tu rakovinu na plicích. And after that he developed brain tumor. A potom nádor na mozku. And he died with 56 years. A zemřel, když mu bylo 56. It's not an age for a person to die. He died very young. To není věk, ve kterém se umírá, zemřel mladý. You see, so even he is the richest man in the world, even he has anxieties. Tak vidíme, že i když je to ten nejbohatší člověk na světě, tak i ten bude mít úzkosti. A tolik různých problémů. So whether we live here, or whether we live there, or whether we are in this form of life, or in that form of life,
You can't change that. You know, you suffer according to your karma. You don't suffer according to the circumstances. Tak ať už žijeme tam nebo jinde z jakýchkoliv podmínek, tak my nemůžeme změnit to naše postavení, to naše utrpení, protože trpíme kvůli své karmě, ne kvůli tomu, v jakých jsme podmínkách. I can see when I saw in some refugee camp, the children are completely happy. Já jsem viděl v jednom táboře těch uprchlíků, že ty děti jsou úplně šťastní a žijou tam. They don't even know that they're in a refugee camp. Ani nevědí, že jsou v táboře uprchlíků. They're playing with other children, hide and seek. Hrají si s ostatními dětmi na schovávanou. And the parents don't have to work because they live in a refugee camp. A rodiče nemusí pracovat, protože jsou v táboře uprchlíků. But the parents are always thinking, I want to get out of the refugee camp, and I want to make money, and I want to have a car, I want to have television. Parents are suffering. A ty rodiče trpí, protože si přeji, já chci mít práci, já chci vydělat peníze, chci mít auto, chci koupit tohle televizi. A trpí rodiče. Protože nedokáží přijmout, Krishna mě umístil do této specifické situace. A já bych měl obejmout tuto situaci. Zpívat Hare Krishna. A dělat svou povinnost, ať je už jakákoliv v tom táboře, uprchlíku nebo kdekoliv jinde. A stát se vědomím si Kršny. So nobody is disadvantaged whether you're a male, whether you're female, whether you live on the farm or whether you live in the city. It doesn't matter. These are external things. Nikdo není znevýhodněn, ať už jste muž nebo žena, nebo žijete na farmě, nebo žijete ve městě, to jsou všechno vnější věci. Everybody suffers his own karma and you cannot avoid it. Každý trpí svojí vlastní karmou a nemůžeme se tomu vyhnout. A každý musí konat svoji povinnost a nemůžeme se tomu vyhnout. Protože pokud neděláte svoji povinnost, dostanete životní formu znovu v té stejné podobě. Znovu se narodíte jako to nebo tamto. Protože jsi nenaplnil svoji povinnost. So we have to understand even Krishna, when he comes on this planet, he performs his duty to lead people on the right path that they can see even he, because if he wouldn't do it, then the whole world said, well, why should I do it? He doesn't do it. Protože i dokonce Krishna plnil svoji předepsanou povinnost, protože kdyby to nedělal, tak celý svět by to zmátlo. A proč, když on to nedělá, tak proč bych já to měl dělat? So when we are brahmacharis, we should live as brahmacharis. Pokud jsme brahmačáry, tak bychom měli žít jako brahmačáry. When we are householders, we should make children. A když jsme hospodáři, měli bychom mít děti. Hundreds of children. Stovky dětí. And train them to become good bhaktas. A vytrénovat je, aby z nich byli dobří bhaktové. It's a very good bhakta program. Je to velice dobrý bhakta program. If we would have been trained like this as young devotees, we would have hundreds of children now who would run this movement. They would, my son is 38 and my other one is 32. They're capable of running the movement because they're trained properly. Kdybychom měli takové děti a pěkně vytrénované, tak by mohli vést toto hnutí. Mám dva syny, jednomu je 38, druhému 32, oni jsou schopni vést ostatní, vést toto hnutí, protože jsou dobře vytrénováni. Ale lidé nejsou připraveni dělat své povinnosti. A některé naše feministky chcou mít víc, chcou být guruji. They will not be satisfied unless the whole GBC is made out of women and all the brahmacharis have babies. A oni nebudou spokojeni, dokud celé GBC nebude složeno jenom z žen a všichni brahmacharis nebudou mít miminka. Hope you like my lecture. Se vám moje lekce? It is good for everybody. You liked it also? Taky se vám to líbilo, že nám? Very good for everybody to hear. To je dobré pro všechny to slyšet, ty bože. Boys should study Krishna. They should study how he does things. A chlapci by měli studovat Krishnu, jak on dělá věci. Girls should start study Radharani, how she gets things. A dívky by měli studovat Radharani, jak ona dělá věci. She gets everything from Krishna. She gets everything from Krishna. Ona získává všechno od Krishny. She wants, if she wants something, Radharani, is she taking a Kalashnikov and says, give me this? Když Radharani něco chce, tak bere snad do ruky Kalashnikov a řekne, dej mi to. No, she just cries. Jenom pláče. And then Krishna says, all right, Radharani,
what do you want? You want a sari? You want 100 saris? I give it to you. Dobře, Radharani, dobře, co chceš? Chceš sari, chceš 100 sari, jenom prostě přestaň brečet. You can have every sari, every piece of jewelry in the world. You just have to cry in front of your husband. He will work like a dog to give it to you. Vy můžete mít všechny sáry a všechno a všechny ozdoby celého světa, jenom musíte plakat před svým manželem, on bude pro vás pracovat jako pes. Ale když přijdete s Kalašnikovem, tak s vámi bude bojovat. Protože to je zaměstnání muže.